Ahoj. V inscenaci Vášní mi politek Sklatov hrajou dvě menší role, a to pašeračku a členku komunistické strany. Já jsem to kolo viděla. Promiňte. Prosím, Muňáčková. Dobrý den, pane redaktore. Dobře, diktuji. Režie Petr Batěk, známý pražský herec, v současné době působí v divadle na Fidlovačce. Hudba Michal Vejskal, píše pro divadlo Na Vinohradech a divadlo Minor. Scéna Stanislav Trigo tříletý, nadpište tam pražský výtvarník. Tančí klatovská taneční skupina Modern a hrají muzikanti ze základní umělecké školy Josefa Kličky v Klatovech. Hraje klatovský divadelní soubor Za oponou a divadlo Rynek. Premiéra bude ve čtvrtek 26. září a jediná repríza v pátek 27. září v Klatovském divadle. Skvěle, děkuju, naschledanou. Tak, těšíme se na vás v Klatovském divadle.